Dobrý den, já vás všechny zdravím a vítám vás na dnešním webináři, kde bych vám chtěl ukázat možnosti a funkce v nové verzi Mergada, kterému říkáme Mergado 2. Já doufám, že mě všichni slyšíte a vidíte na sdílenou prezentaci. Poprosím vás jenom, jestli můžete dát vědět do chatu, jestli je zvuk i obraz OK, a pustíme se do toho. Tak paráda. Děkuji, zdravím do chatu Šárku, Matěje, Tomáše a díky, že jste mi dali vědět, že je všechno OK. Čeká nás zhruba časově 2 hodinky. Uprostřed dáme zase klasicky přestávku, třeba na nějakých necelých 10 minut. A myslím si, že to bude nadupaný. Aspoň já bych byl rád, kdybyste si odnesli co nejvíc informací, a hlavně, abyste se nebáli v tom Mergádu 2 experimentovat, používat všechny jeho možnosti a tím snadněji upravovat feedy, ať už pro zbožové srovnávače, nebo když budete řešit zpracování dat od dodavatelů a import do e-shopových platform, tak na tohle je prostě Mergado Editor ideální nástroj. Zdravím i Leoše a Petra, a i Ludmila se ozvala, dobře, tak to mám radost. Teď je nás tady nějakých 32 lidí. Děkuju všem, že jste se připojili. A já už to nebudu zdržovat a začnu tím, co bychom si dneska ukázali. Na začátek bych chtěl ukázat jenom fakt v rychlosti nějaké rozdíly mezi Mergado starým, Mergado jedničkou a tou novou verzí Mergado dvojkou. Podíváme se na zanořené elementy, jak je to vlastně s tou cestou k elementu, kterou v rámci Mergado 2 tak často skloňujeme. Budeme si ukazovat hodně věcí prakticky, takže ta moje prezentace se skládá v podstatě jenom ze 4 slajdů. Z toho 2 jste už teďka viděli. Třetí je, že bude přestávka a čtvrtý je kontakt. Takže bude to fakt praktický a možná dobrá zpráva pro vás nebo pro vaše kolegy, kteří třeba neměli v tuto chvíli čas, tak by měl být záznam z tohoto vysílání. Takže bude pak možný to shlédnout ještě zpětně. Výhoda v Mergádu 2 mimo jiné je, že se dá kopírovat celá struktura elementů, tak to si taky ukážeme. Trošku ošemetná je tam práce s parametry a dopravou, ale jenom pro ty, co znají hodně Mergádu 1, tak pro ně to bude nové a jinak složité to není, nebojte se. A jak říkám, všechno si budeme ukazovat prakticky. Tak já se rovnou přepnu do Mergáda. Jo, a ještě poslední věc, kdybyste měli nějaké dotazy, samozřejmě pište do chatu a já na to občas mrknu. Mám to tady přímo na obrazovce, takže i kdyby byl nějaký problém a psali jste tam, že něco nefunguje, tak to hnedka uvidím. Tak, já tady mám vytvořený v Mergádu testovací e-shop, kde jsem si už nachystal nějaké projekty, ať to nezdržuju. Teďka nově tady těmhle, když jsme tomu říkali exporty, teď většinou tomu říkáme projekty, takže já tady mám už nachystané nějaké projekty a skočím rovnou do toho, který jsem vytvořil ještě ve staré verzi Mergado 1. Respektive takto. Nejdřív bych vám chtěl vysvětlit tady tu ikonku toho stromečku. Ta ikonka stromečku symbolizuje, že ten daný projekt je už ve verzi Mergado 2. Takže pokud ještě u některých e-shopů, co v Mergádu máte už jako z dřívejška, tak pokud tam vytváříte teďka nové projekty, tak ty se už automaticky vytváří v Mergádu 2. A tam si právě můžete všimnout, že bude ten stromeček. No a v těch starých, které ještě nebyly převedeny do Mergádu 1, tak, pardon, do Mergádu 2, tak tam stromeček není. Takže takhle snadno rozpoznáte, že tenhle projekt je ve staré verzi Mergáda, a tyhle všechny ostatní jsou už v té nové. V podstatě já tam ani nakonec nekliknu dovnitř. Já vám spíš ukážu, co je nového v té dvojce. A možná jenom pro srovnání se tam podíváme. Ale ještě jedna informace. Možná jste zaznamenali, že plánujeme automaticky převést všechny projekty, co byly ještě v té verzi Mergado 1, do Mergado 2. Protože tam Mergado 2 je prostě budoucnost, vývojáři pracují už jenom tady na tomhle
a dál se Mergado 2 rozvíjí. Mergado 1 už nějakým způsobem nevylepšujeme, samozřejmě případné chyby se tam ještě opravují, ale například tam nepřidáváme nové formáty, ty jsou už jenom v Mergado 2. A já vám tady do chatu hodím odkaz na takový harmonogram, jak plánujeme převést ty projekty do Mergado 2. Takže dávám to tady do chatu, ať se na to můžete mrknout. Ta migrace, jak tomu říkáme, tak bude postupná, bude to v několika fázích. Teď už probíhá první fáze, kdy automaticky převádíme projekty, které mají stejný formát na vstupu i na výstupu. A právě proto se vám i může stát u některých e-shopů, že najednou tam budete mít ikonku stromečku nějakého projektu, to znamená, že už byl převedený, chodí o tom samozřejmě i notifikace mailová. A plánujeme zhruba teďka následující 3 měsíce řešit postupně ten převod. Takže nebude to naráz ze dne na den, že bychom úplně všechno převedli. Bude to postupné a pozvolné. Tak. Takže tohle tady zavřu. Tak samozřejmě se mi stala klasická věc. Nechtěně jsem zavřel to okno s webinářem, takže pro jistotu ještě jednou dám do chatu odkaz na plán toho přechodu a nazdílím ještě jednou okno s prezentací. Takže omlouvám se. Tohle jsem přesně nechtěl, aby se stalo, tak se mi to stalo hned na začátku. Paráda. Tak myslím, že už to mám za sebou. A pojďme dál. Tak. Lída tady má dotaz v chatu, co kontrolovat hlavně při přechodu. U té automatické kontroly, nebo takhle, u toho automatického převodu z naší strany, tak to kontrolujeme my, máme tam nějaké automatizované nástroje a plus i ruční kontrolu. A pokud si budete sami zkoušet převést nějaký projekt do Mergado 2, což vám ukážu, tak zkontrolovat hlavně, jestli se vytvořily parametry správně, jestli jsou u pravidel správně parametry, a asi bych se zaměřil na parametry produktů a dopravu. A může se stát, že tam budou vidět nějaká takzvaná varování a zkontrolovat prostě tady ty varování. Když byste si nevěděli s něčím rady, pište samozřejmě na náš support na mergado@mergado.cz a my bychom vám klidně nějaký projekt, co si sami převedete, zkontrolovali. Tak a teďka jak na to? Skočím teda do té Mergado jedničky a v levém menu, když se podíváte do nastavení, obecná nastavení, tak pokud je to projekt, který je ve staré verzi Mergada, v Mergado 1, tak tady vidíte taková dvě tlačítka. Jo, Lido, varování budou u aplikace pravidel. Přesně tak, jak píšeš do chatu. Vy si můžete vlastně okamžitě vyzkoušet převod vlastně duplikací do nového projektu. To je tady to první tlačítko. Takže s tímhle projektem se vůbec nic nestane, ale vytvoří se vám nový, bude to vlastně duplikát, a ten se převede do Mergado 2. Takže kdyby vás to zajímalo, chtěli jste si něco vyzkoušet, otestovat, tak doporučuji začít tady tím prvním tlačítkem, kdy si vlastně zduplikujete projekt a na něm můžete všechno otestovat. A když budete s tím zduplikovaným projektem spokojení, bude to vypadat, že to všechno proběhlo v pořádku, tak si ho můžete smazat a potom si můžete převést konkrétně tady tenhle projekt. Takže pro migraci z vaší strany, pokud budete chtít si něco urychlit, tak slouží tyhle dvě tlačítka, ale když je nevyužijete, tak se nebojte, my během těch 3 měsíců převedeme projekt z naší strany. Jo? Takže ale pro nějaké seznamování se s Mergado 2 klidně to můžete využít. Když na to kliknu,
tak se mě to jenom zeptá, opravdu chci provést akci, já dám OK. A teď už vlastně na pozadí se začne duplikovat tady ten projekt a převádět do Mergado dvojky. Když se podívám na úroveň e-shopu, tak tady bude, je to tady tenhle projekt, on bude mít potom v názvu napsáno pomlčka Mergado 2, s tím, že ten název bude vlastně stejný. A postupně tam bude probíhat vlastně import, aplikování pravidel a export. A v historii toho zduplikovaného projektu, který se zmigroval, tak tam ještě uvidíte událost, že to bylo vytvořeno třeba duplikací, ale hlavně, že byl dokončen převod toho projektu na novou verzi. Takže takhle to pak i v historii uvidíte, že už je to převedeno a bude tam ta ikonka stromečku a už teď je to v Mergado dvojce. A rovnou, jak jsem říkal, třeba ty rozdíly, které vyloženě uvidíte v Mergado dvojce, tak na stránce Elementy je nové tlačítko, že můžete seřadit elementy pro výstup. Když se tady přepnu, jo, jsou tady ještě nové filtry, kdy si můžete zobrazit jenom takové elementy, které vás zajímají, ale zjednodušeně řečeno, když si tady přepnu, že chci vidět, co bude na výstupu a chtěl bych si nějak upravovat to pořadí, že bych chtěl třeba nejprve mít EAN kód, tak si tady jednoduše kliknu na seřadit, ten EAN kód si posunu někam výš, dám, že to je hotovo a v tomhle pořadí se mi potom budou ty elementy generovat do výstupního feedu. Jo? Tohle v Mergado jedničce nebylo možné a využití to má, já bych řekl, že nejvíc u CSV feedu, kdy si chcete nastavit pořadí sloupců pro nějaké další zpracování. Tak zdravím Martina a píše v chatu, jestli porovnává Mergado automaticky po migraci, jestli je feed M1 a M2 úplně stejný. Hele, neporovnáváme to tímto způsobem, spíš to, jako on by měl být úplně stejný, ale může, nebo jo, neporovnáváme to tímto způsobem, ale porovnáváme to, řekněme, na úrovni elementů, co tam byly, výběru produktů, pravidel a proměnných. Takže už jsme jakoby převedli, já bych řekl, nižší stovky projektů, takže na tom jsme i nazbírali nějaké zkušenosti a máme ten migrační skript nebo ten migrační proces už docela vychytaný. A právě jak probíhá ta migrace postupně, tak v případě, že tam zjistíme při manuální kontrole nějaké nesrovnalosti, tak to hnedka hlásíme našemu vývojovému týmu a oni v podstatě okamžitě na to reagují a ten migrační skript upravují. Takže mělo by to jít všechno OK a neměl by s tím nastat nějaký problém. Tak a ještě, co je nového v té Mergado dvojce, tak na stránce produkty, teď je tam ještě taková drobná chybička, která bude opravená v nejbližším release. Když se převede projekt do Mergado dvojky, tak na první pohled tady není vidět ten one-liner, není tady ten výběrový formulář. Ale tohle bude opraveno v podstatě v nejbližších dnech a bude to fungovat normálně a opraví se to i zpětně, takže nemusíte se bát už teďka, když se něco převede a nebude to OK, tak i zpětně se to potom opraví. Já jsem chtěl ukázat, že tady na stránce produkty, já se přepnu do projektu, kde to rovnou uvidíme. A bude to projekt, který jsem si vytvořil rovnou v Mergado dvojce jako od začátku. A myslím si, že mám nachystaný tady tenhle, kde bychom pak dělali nějaké úpravy. Tak když skočím do stránky produkty, tak je tady nově v tom one-lineru, tady, kde se vytváří produktové výběry, tak je takový štítek, který slouží proto, abyste mohli snadno pracovat s parametry nebo s dopravou. Ještě si k tomu pak nějaké věci řekneme, ukážeme, ale jenom ať to víte, tohle v Mergado jedničce taky nebylo. No a jinak to hlavní, co se mění v Mergado dvojce, jo, ještě v chatu píše Zdeněk, jestli původní projekt po převodu zůstane,
Hele, zůstane v případě, že použiješ to tlačítko zduplikovat do nového projektu, tak ten původní zůstane. Ale pokud použiješ to tlačítko jakoby převést projekt, tak se zmigruje a původní projekt se vlastně jakoby upgradeuje na Mergado 2 a ta migrace z naší strany dělá taky jakoby ten upgrade na Mergado 2, že převádíme rovnou ty projekty. Takže tak. No a jo, to hlavní, co se v Mergado 2 řeší jinak a proto jsme se tady i sešli, tak je to, že se pracuje s cestou k elementu. A já vám to chci ukázat například tady na feedu, nebo na ukázce feedu pro Heuréku. Tak v tuto chvíli to, co myslím tou cestou k elementu, tak je, že Mergado, nebo v Mergado vidíte elementy, které jsou, které se týkají vyloženě produktů. Nevidíte tam tady tu obálku a hlavičku toho XML feedu, nevidíte tam nikde to shop anebo shop item. Ale všechny elementy, co jsou pod shop item, tak ty už v Mergado uvidíte. A cesta k tomu elementu je, že vlastně, když je to na té základní úrovni, tak třeba cesta k elementu item ID je jenom jeho název, item ID. To je celá cesta k tomu elementu. Ale když se podíváte třeba na parametry, tak v Mergado 2, pokud bychom chtěli dojít až k elementu param podtržítko name, tak celá ta cesta začíná, že nejprve je to element param a pod ním je param name. A ta cesta se v Mergado 2 zapisuje s využitím vlastně svislítkové notace a měli byste tam napsáno param, mezera, svislítko, mezera, param name. Já vám to i tady někde ukážu, jak by se to psalo. Bylo by tam param, svislítko, mezera, param, name. Tohle je vlastně cesta k tomu elementu param name, ale já jsem v rámci té cesty vypsal, kudy má se vlastně jde. Ještě možná jeden příklad. Mám tady třeba element, třeba tady, delivery price. Tak pokud bych chtěl jít až jakoby k hodnotám toho elementu delivery price, tak v Mergado 2 bych prostě napsal delivery a svislítko delivery price. Jo, ta cesta je, kdybych měl něco ještě víc zanořeného, tak klidně tady může být další svislítko a další nějaký název elementů. Nevím. Jo, takže to je vlastně všechno. V Mergado 2 se pracuje s cestou k tomu elementu a respektuje se vlastně ta struktura, jak je v tom XML feedu uvedená. Oproti tomu, někteří z vás si možná pamatují, že třeba když vezmu tady ty parametry, tady je parametr s barvou a v Mergado 1 se vytvářely takzvané pseudonázvy těch parametrů, že se vytvořilo param svislítko barva a to byl vlastně název elementu, ale reálně v tom feedu neexistoval. Takže ono se to vlastně trošičku zkreslovalo, jak se pracovalo s těmi elementy. A v tuto chvíli se s těmi elementy pracuje správně tak, jak už jsou v tom feedu. Ono totiž to barva je vlastně hodnotou v elementu param name. Jo, a když se, já tady mám vytvořené nějaké parametry, když skočím do Mergada do stránky elementy a vyfiltruji si param a dám si tady param name, tak teď jsem vlastně v hodnotách. Jo, tady vidíte tu cestu, param, svislítko, param, name. A já se teďka koukám na všechny názvy parametrů, co tady jsou. Takže teď už znáte takový hlavní rozdíly mezi Mergado 1 a Mergado 2. Úplně stěžejní rozdíl je, že se pracuje s elementy správně, tak jak jsou ve feedu a říkáme tomu cesta k elementu. Za chvilku si ukážeme, že ta cesta k elementu může obsahovat i nějaké podmínky, může být vlastně trošku specifičtější a to až za chviličku, respektive už brzo. A v chatu tady jsou ještě dotazy, jo, že Zdeněk se ptal kvůli tomu, jestli se mu třeba navýší tarif, když se zmigruje projekt, tak jasně, když by tam přibyl ten jako duplikát, tak to může ovlivnit tarif. Pokud by to bylo na hraně, tak může ten duplikát vlastně přepíct, ale pokud je to jenom na vyzkoušení, tak snad to bude v pohodě. A Lída ještě píše dotaz,
Pokud tam bude duplikát i původní projekt a výstupní URL Lido určitě není stejná, vlastně když se normálně zduplikuje, jo, vy máte v Mergáru i funkci, tady v menu nastavení je možnost duplikovat celý projekt, tak samozřejmě ten vytvořený nový projekt, zduplikovaný, bude mít svou vlastní výstupní URL adresu. Takže on ten projekt bude stejný, i na výstupu se budou generovat stejný data, ale ten duplikát bude mít svou vlastní výstupní URL adresu. A jinak nebojte se, když bude prováděna migrace toho konkrétního projektu, ať už z naší strany, nebo byste si to odklikli, jo, když skočím tady do toho M1 projektu, a když tady v menu nastavení, obecná nastavení, když kliknu na tlačítko převeď právě tento projekt, žádný duplikát nedělej, rovnou jedem na ostro, tohle mi převeď, tak ta výstupní URL adresa zůstane stejná. Jo, nebojte se, když mi to bude migrovat nebo zmigrujete tenhle projekt, výstupní URL adresa se nezmění. Tak. Jo, ještě jenom taková technická poznámka. Pokud byste měli na vstupu takzvaný vlastní formát, že jste si nadefinovali svůj vlastní formát, tak pozor na to, že když budete migrovat takový projekt, tak je zapotřebí vytvořit si ten vlastní formát i v Mergado 2 nejprve. Normálně byste tady na hlavní stránce Mergada si kliknuli na vlastní formáty, tam byste si pak přidali nový a ten by se pak použil u toho zmigrovaného projektu. Já se přiznám, možná se i omlouvám, že nemám teď aktuální informaci, jak to je právě s převodem těch vlastních formátů z naší strany, ale ono to je podle harmonogramu až v nějaké další fázi, kdy už vývojáři budou umět zmigrovat i ten vlastní formát. Takže tohle je jenom taková dočasná věc, kdy asi bych počkal s migrací projektů, který mají na vstupu vlastní formát, protože on se musí prostě nachystat i v té Mergado 2. Ale já bych řekl, že už pokud to už teďka nefunguje, tak během nějakých jednotek týdnů to fungovat bude, protože my sami jako musíme takový projekty převést taky, takže my to určitě v rámci té migrace budeme zohledňovat. Tak je tady dotaz od Marti. Mám možnost upravit pořadí elementů, například dopravce. Pokud mám ve feedu víc dopravců, mohu nastavit, aby první v pořadí byl dopravce X a na druhé pozici dopravce Y. Hele, to je zajímavý dotaz. Těm dopravcům se ještě dostaneme. A v podstatě můžeš. Jenom jde o to, že to nejsou v Mergado 2 už elementy. Hele, já tady skočím do toho projektu. Já to hnedka ukážu, ale víc se k tomu pobavíme za chviličku. Já se jenom vrátím do toho projektu, kde jsem byl. Jo, to byla jednička, já to ukážu ve 2. Je pravda, vlastně to je super dotaz. Hele, je pravda, že v Mergado 1 se i pro elementy s dopravou vytvářely, jak já tomu říkám, pseudoelementy. A když jste tam měli doručení třeba PPLkem, tak tam bylo, myslím, třeba delivery svislítko PPL, takže vy jste pak mohli, no, Mergado 1 vlastně nešlo měnit pořadí, tam jste nemohli s tím dělat vůbec nic. Ale v Mergado 2 už jde o hodnoty v nějakým konkrétním elementu. Já vám to ukážu tady. Skočím do stránky elementy a když se podíváte na to, co se týká dopravy, tak to jsou hodnoty v elementu delivery ID. Takže vy si samozřejmě můžete přeházet nějakým způsobem elementy, že delivery dáte někam vejš, ale to není ono, že jo? Pokud bych chtěl změnit vyloženě názvy těch dopravců, tak se jedná o hodnoty a šlo by to a musel bych třeba pomocí pravidla najít a nahradit, změnit to, co je tady na nějaké pozici, tak to dát na jinou pozici. Přiznám se, že nemám takový příklad nachystaný, ale pokud by to bylo fakt důležitý pro tebe, Marťo, napiš nám na support a ti s tím klidně pomůžu. Není to vůbec těžký,
jenom teďka tady mám spoustu jiných příkladů a tohle jsem si nenachystal. Ale šlo by to, že se jakoby prohodí hodnoty na svých pozicích, když to tak řeknu. On totiž ten element, koukejte, jo. Teď se dostaneme ještě k tomu, co budeme používat v Mergado 2, a to je takzvaná vícenásobnost, že některý element se prostě vyskytuje vícekrát v rámci jednoho produktu. A my mu říkáme, že je vícenásobný. A můžou to být typické parametry, jsou to ty elementy s dopravou, nebo třeba, já nevím, pro ve feedu pro ShopTet nebo pro Upgates, tam jsou některé elementy víckrát za sebou, třeba ShopTet má obrázky v elementu image a těch image je tam několik pod sebou a všechno se to jmenuje image. A tím, že je ten element víckrát se stejným názvem u jednoho produktu, tak my mu říkáme, že je vícenásobný. A tady právě krásně vidíte, že je tady obálka toho delivery a ten delivery element je vícenásobný. Tady je jeho první vlastně výskyt, tohle celý je ten první delivery a tady je zase delivery, tohle je druhý delivery. Takže když budu chtít celý tady ten kastlík přesunout vejš, tak říkám, je to možný a ozvěte se na support a já s tím pomůžu. Jo, ale ten delivery je prostě vícenásobný element, tohle je první pozice, tohle je druhá pozice a uvnitř pak jsou ještě nějaký jako subelementy, tak bychom to museli zkrátka popřeházet s využitím těch pozic. A teď jsem prozradil takovou věc. Nově v Mergado 2 se můžete odkazovat na konkrétní pozici a pracovat s ní. A slouží k tomu, já to zapíšu třeba sem, omlouvám se, ale je tam takový klíčový slovo, --, position. Nebojte, ukážem se to pak v konkrétních příkladech, ale jenom ať to víte, to je takový nový klíčový slovo, který můžete používat v rámci cesty k elementu. My to máme i hezky vysvětlený na našem fóru a já vám tam dám i teďka do chatu článek. Kopírovat. Já vám dám článek, kde je ta vícenásobnost krásně rozepsaná. Vlastně bych to mohl i tady ukázat. A my to hnedka tady v prvním příkladu využijeme, tu vícenásobnost. Krom toho klíčového slova --, position, tak je tam ještě jedno klíčové slovo --, value, kdy můžete pracovat s konkrétní hodnotou elementu, ale to si ukážeme až později. Takže tady vidíte na ukázku, třeba můžete mít někde dvakrát description nebo víckrát imk url alternativ. A tím, že budete chtít pracovat, já nevím, třeba s druhou pozicí, jakoby s druhým alternativním obrázkem, tak tam byste pak v rámci cesty k elementu použili to --, position. A ono se to dává do složených závorek a takhle se to zapíše v rámci té cesty k tomu elementu. Ale pojďme teďka na totální praktickou ukázku a začneme jako jednoduše, abych vás nějak nevyplašil, tak na Heuréce je možný mít element s dárkem. Jo? Můžete tam použít element gift a do něho napsat nějaký dárek. A já tady v tom našem projektu vám ukážu, jak si tam přidat víc těch dárků. Jo? Takže a ještě jedna taková věc, co v tuto chvíli není jako čistě subjektivně z mýho pohledu ještě dořešená, tak vy, když si tady vyhledáte nějaký element, který by mohl být vícenásobný, mohl by se vyskytovat víckrát u toho produktu, tak na stránce elementy to není nijak vidět. Není tam vidět třeba kolikatinásobný ten element je, ale já pevně věřím, že naši výváři to zohlední, už to tam mají jako námět zadáno. Například by se tady mohlo objevit, kdybych tam měl dva elementy gift, tak by tam bylo třeba gift v závorce jakože dvakrát a já bych věděl, OK, je tam někde u nějakých produktů použitý dvakrát gift, takže mohl bych s tím pak pracovat. Tohle by se samozřejmě hodilo u variant, u parametrů a tak dál. Ale pojďme si teďka ukázat, že přidáme nějaký dárek a pak přidáme ještě druhý dárek. Tak jdeme na to.
Já jsem v jiném projektu, než jsem chtěl být. Tady už to mám všechno hotový. Kdyby jsme nestíhali nebo tak, já už mám všechny ukázky nachystaný, že bych je pak mohl jenom proklikat, ale to už by bylo fakt rychlý. Takže pojďme skočit do prázdního projektu, kde si rovnou přidáme pravidlo, tadyhle přes to plusko skočím rovnou na formulář nového pravidla a bude to první dárek. Pro zjednodušení si nebudu teďka chystat výběry, že by se to týkalo jenom nějaké části produktů. Já použiju výběr na všechny produkty, ať to nezdržu, ale samozřejmě bych si mohl přidat dárky jenom ke konkrétním produktům, kdybych si nachystal na to výběr, jo, na stránce produkty. A teďka zadávám cestu k elementu, ale protože ten gift je jakoby na první pozici, tak napíšu jenom gift. To je celá ta cesta. Nic víc tam není potřeba. A první dárek bude třeba, nevím, brýle zdarma. Jo, 3D brýle v dnešní době zdarma. Takhle. 3D brýle zdarma. Hotovo. Naplnil jsem element gift. Vlastně udělal jsem ten první dárek. A když budu chtít přidat druhý dárek, tak já vlastně musím vytvořit další pozici toho elementu gift. Nedělá se to na stránce elementy, že bych si tam šel přidat ještě jednou element gift, to bych vyloženě, to by nešlo, to bych přidal jako jiný element. Dělá se to tak, že přidám nové pravidlo typu přidat hodnotu vícenásobného elementu. Takže koukejte, dám druhý dárek. A tentokrát nezvolím pravidlo přepsat, ale bude to pravidlo tady až úplně dole, přidat hodnotu vícenásobného elementu. Doufám, že to dělám dobře, uvidíme. Vyzkoušíme, co se stane. A já si tady dám, zase zadám úplně jednoduše cestu gift, protože to, že mi to skočí pak jako na další pozici, tak zařídí tady tohle pravidlo. A tady si dám třeba, co by to mohlo být, pouzdro na ty brýle, na ty 3D brýle. Tak dám pouzdro na brýle zdarma. Dám vytvořit. A teďka, abych si zkontroloval, jak to dopadlo, tak doporučuji vám používat vždycky přegenerování jenom jednoho projektu. Používat tu funkci, že můžete sledovat produkt, jak se na něj aplikují pravidla. A to se dělá tak, že tady na stránce produkty pod záložkou průchod pravidly zaškrtnu tady ten produkt, že ho chci sledovat a spustím aplikování pravidel jenom na něj. Jo? Přegeneruji jenom jeden produkt, i když bych měl ve feedu třeba 100 000 produktů. Je to nejrychlejší a nejlepší cesta, jak si zkontrolovat, že jste něco nastavili dobře. A tady pak je odkaz na log soubor. Když na to kliknu, tak se mi ukáže, jestli jsem teda to udělal dobře nebo ne. Tady jsou pravidla převodníků, nebo tady je pravidlo převodníků a tady je vidět, že jsem naplnil gift na první pozici. Ono to tady není úplně vypsáno, ale to v těch složených závorkách jedna, to je jakoby první pozice, a tady ve složených závorkách dva je druhá pozice. Takže mám to hotový, teď jenom ještě, abyste mi fakt věřili, tak já jdu do nastavení, přegenerování, přegeneruju třeba úplně všechno. Tady to druhé přegenerování dělám teďka proto, aby se mi zaktualizovaly výstupní data, aby se mi zaktualizoval výstupní feed. Je pravda, že jsem mohl kliknout jenom na export produktů, ale už jsem to odklikl. A tady, když se teďka podíváme, jak to vypadá u těch produktů, tak vidíte, že mám prostě dva gifty pod sebou. Jo? Mám tam dvakrát gift. Tak hnedka odpovím v chatu. Asi rovnou odpovím. Magdalena se ptá, jestli to je vlastně klasický XPath, ale není. Je to hodně podobné, ale nefunguje to tak jako XPath, což je speciální cesta v rámci XML jakoby dokumentu. My tomu říkáme, že to je element path, neboli cesta k elementu, a je to, řekněme, podobný princip, jo? Ale je to vlastně námi vytvořená syntaxe, právě proto je tam to zavináč, zavináč position, nebo zavináč, zavináč value,
do složených závorek se tam dávají různé podmínky. Je to zkrátka trošku něco jiného. A Ondrovi odpovím za chviličku. Ještě bych vám chtěl ukázat jednu věc. Vy můžete tu stejnou věc, co jsme teďka dělali, udělat ještě dalším způsobem, a to když se odkážu právě na pozici toho pravidla. Já to tady jenom v rychlosti, třetí dárek. A když použiju obyčejný pravidlo přepsat, tak v rámci něj musím pak specifikovat, jakou budu přepisovat pozici, a to přepisovací pravidlo umí i vytvořit další pozici. Takže pokud já vím, že teď tam mám dva dárky a budu chtít přidat na třetí pozici, ještě aby tam byl třetí gift, nějaký dárek, tak já použiju tuhle cestu k elementu. Koukejte. Já chci vytvořit další gift a jak jsem říkal, do složených závorek zapisujeme nějaké upřesňující podmínky té cesty k elementu. A já tady použiju právě to zavináč, zavináč, position a teďka já si řeknu, na jakou pozici teďka chci zapsat. No, na tu třetí. Ještě pište tam vždycky mezi závorkama nebo operátorama, dávejte tam mezery, ono to jednak je hezčí a jednak je to takhle správně, jak bychom to chtěli. Takže já můžu vytvořit ty dárky i přepisovacím pravidlem, ale musím tam specifikovat pozici. Jo? Tímto způsobem bych vytvořil třetí dárek. Byl jenom takhle, jsem tam dal, že třetí dárek už nebudeme dávat. A ještě jednou, abych to nějak zhrnul, můžete dělat pomocí přepisovacího pravidla vlastně přidávat hodnotu do vícenásobných elementů, ale je třeba tam uvádět pozici. A když pozici nevíte, jo, představte si, že máte třeba parametry a u každého produktu je jiný počet parametrů a vy byste chtěli ještě přidat další parametr. U prvního produktu ve feedu mám třeba dva parametry, tak si řekne, tak logicky tam bude třetí pozice, třetí parametr. Jenže u jiného produktu byste měli třeba 10 parametrů, tam by to byla 11. pozice. Takže v případě, že se nedá přesně říct, na jakou pozici se mi má přidat jakoby nová hodnota vícenásobného elementu, tak používejte tady tohle pravidlo, to přidat hodnotu vícenásobného elementu. Ono to univerzálně doplní tu následující pozici. Takže u prvního produktu mi nový parametr dá na třetí pozici, u druhého produktu by mi to dalo na 11. pozici a tak dál. Takže tohle je vlastně univerzální přidání další hodnoty vícenásobného elementu. Tak a Ondra tady má dotaz. Nějaký další use case tohohle pravidla? Napadá mě třeba parametr složení u nějakého segmentu produktů, kdy složení padá do jednoho elementu, ale může mít více hodnot. Ano, určitě. Hele, berte to tak, že vy to můžete aplikovat na cokoliv, kde chcete mít víc hodnot. Já jsem si tady hrál s elementem gift, který slouží pro dárek produktu. Ale když by to byl třeba feed pro ShopTet a řešil jsem tam obrázky a chtěl jsem přidat další image, tak jednoduše použiju přidat hodnotu vícenásobného elementu, přidám tam na element image, tam dám nějakou URL adresu nějakého speciálního obrázku, ať ho mají třeba všechny produkty. Nebo takhle můžu vyloženě, koukejte, když si pomůžu tady tou specifikací, když bych, myslím si, že to i Heureka umožňuje mít víckrát to value, a pokud to neumožňuje Heureka, tak minimálně nějaký e-shopový platformy to umí, já bych klidně mohl mít tady parametr s barvou, ale pokud by to byl produkt složený, já nevím, na vnitřní straně bude černá podšívka a zvenku to bude třeba bílej povrch, tak já bych mohl možná tam mít dvě hodnoty, jako val černá a val bílá. Tak vy si klidně můžete tady přidat to další val, tím pravidlem přidat hodnotu vícenásobného elementu. Jenom by tam byla cesta trošku složitější, že by tam bylo param sice jakože val, nebo chcete to vidět, jste mě teď vyprovokovali, že vám to jenom tady, já vám napíšu jenom, jak by to vypadalo a musíte mě věřit, že by to fungovalo. Já bych tam zapsal cestu, hele, když to vezmu jako postupně, jo? Já budu pracovat s elementem val, který se nachází pod param. Jo? To je takový jakože základ. Param, cvislítko, val, to je základ té cesty. Ale abych si specifikoval, že třeba přidám další, a tentokrát to
můžu i obohatit o tu pozici, že bych to dělal pravidlem typu přepsat, tak já tam chci přijet jako druhou pozici. Tak já si tady dám to složený závorek, zavináč, position bude dvojka. Tak, teďka bych přidal další pozici, ale pozor, já bych to přidal vlastně úplně všem parametrům. Představte si, že tam mám nejenom barvu, ale mám tam třeba ještě velikost, nějaký rozměry, tak všechny ty parametry mají cestu paramval. Takže já musím ještě specifikovat, pod který konkrétní parametr to chci dát. A na to využiju třeba název toho parametru. Takže já si ještě obohatím tu cestu o podmínku, že já chci pracovat jenom s takovými parametry, kde například název v elementu paramName je barva. Takže já to dám takhle. Tak a tohle na první pohled je to složitá cesta k elementu, ale jakoby je logická, protože ten element param je vícenásobný a může tam být parametr s barvou, s velikostí, s rozměry, s materiálovým složením. Takže já jsem si tady, jak jsem říkal, takový jako specifický věci v rámci cesty k elementu se zapisují do těch složených závorek. Takže tohle je podmínka, která mě zacílí jenom na parametr s názvem barva. A tam už normálně teda se odkážu na jeho hodnoty a protože chci třeba vytvořit další hodnotu, udělat tady z toho val, taky vícenásobnej subelement, tak jenom si tady řeknu, hele, jedno val tam je, šupni mi tam další na další pozici. Tak, pojďme dál. Doufám, že to nebylo teďka moc složitý, ale možná takový moje doporučení je, pište tu cestu k elementu jako postupně, že si nejdřív dáte tu jednoduchou cestu bez podmínek a pak ju trošku víc specifikujte těma podmínkama. A nebojte, za chviličku bude přestávka. Hele, pojďme si ještě... Paráda, Ondrovi to dává smysl a to mě trošku pozbuzuje trošku víc to rozjet, protože teďka já jsem se rozhodl, že vám ukážu ještě takovou speciální věc, ale vy už to teďka asi byste zvládli taky. Hele, u dárku je ještě taková vychytávka, když se podíváme na specifikaci toho gift, tak vy tam můžete pracovat ještě s takzvaným atributem. Atribut je trošku upřesňující věc pod elementem. Dost často to bývá třeba, když z e-shopové platformy UpGates vygenerujete data, tak oni tam mají jazykový verze, jako docela hezky zpracovaný. Takže tam je například popis produktu description a je tam u něho atribut lang rovná se třeba CZ, pak je tam jiný description a tam je lang rovná se N a tak dál. Jo, takže atributy, s těmi můžete úplně stejně krásně pracovat v Mergado 2, jako se samotnými elementy. A ještě vám to tady ukážu na stránce elementy je... Na stránce, hele, tady jsou elementy a když chcete přidat jakoby novej, tak vy si aj můžete vybrat, no vy to tady nevidíte, sakryš, jak to udělat, moment. To trošku, tak obráceně. Hele, já vidím, že vy to tady vidíte jenom jako lehce, ale tady dole je formulář pro nový element a je tady radiobuton, že buď vytváříte další element, anebo vytváříte atribut. Když se podíváte, tady pod tím giftem už je vytvořený ID, což je ten atribut. Takže já to vytvářet teďka nemusím, ale on už tady je. A Marťa v chatu píše, jestli bude mít nějaký cheat sheet s podobnými příklady. Určitě už teďka máme na našem fóru spoustu jako vysvětlujících návodů. Píšou tam kolegové fakt jako příklady i z praxe a chystají se i videonávody, kde to bude vždycky nějaký krátký video, kde to ukážeme. Tak, hele, my tady máme pod tím elementem gift ještě nějaký upřesňující atribut, jo, vychází to tady z té specifikace, že si to můžete ještě nějak jako označit, že to bude gift 01, u toho dalšího bude gift 02. Kdybyste tam chtěli dát tady to IDčko, že to je gift ID a gift 1,
tak můžete úplně jednoduše a rychle, hele, já to pro zrychlení se teďka přepnu, jak jsem to vytvořil, že už to mám jako nachystaný, nebudu to teďka vytvářet, ale koukejte, přepnu se na ten můj druhý projekt, kde jsem si už pár pravidel přidal. Tohle berte jenom takový zopakování. Já jsem si tady vytvořil ty dva dárky a tady vidíte, že abych naplnil to IDčko toho prvního dárku, tak jsem použil normální pravidlo typu přepsat a tady, já vám to ukážu jako postupně. Jo. Nejprve jsem teda zacílil, že budu pracovat s tím atributem. Zase v rámci naší jako syntaxe, pokud se jedná o atribut, tak je tam jako jeden zavináč před ním. To je prostě, hold, musíte si to asi nějak zapamatovat, že když se pracuje s něčím, co je jakoby uvnitř toho elementu, tak tomu se říká atribut a v rámci té cesty k elementu se na to odkazujeme, že dáme zavináč a název toho atributu. Jo, takže proto je tady ten zavináč a jeho název. Kdyby to bylo bez něho, tak by to znamenalo, že pod elementem gift je nějaký subelement ID. Ale když to mám takhle, tak to znamená, že uvnitř toho názvu gift je ještě atribut ID. To je celá cesta k němu. Ale protože já tam mám víc těch giftů, ten gift je vícenásobný, tak já zase musím zacílit, kterýmu z těch dvou dárků chci nastavit ten jeho atribut. A to udělám zase tou pozicí. Já řeknu, hele, chci teď pracovat s tím prvním giftem, takže pozice 1. A tomu dám gift 01. A obdobně to udělám u toho druhého. Když budu nastavovat atribut ID tomu druhému dárku, tak jenom jednoduše jsem zacílil, že teď chci pracovat s tím druhým giftem a pod ním, nebo u něho je atribut ID, tak tomu jsem dal gift 02. Není to složitý, ne? Hele, chce to samozřejmě čas, abyste si to zažili, tady tu syntaxi, aby si to trošku sedlo, ale abych udělal nějaké jako zhrnutí, v Mergado 2 pracujeme s cestou k elementu, můžete se prostě, no, můžete se odkazovat na pozici, u elementů, který mají stejný název a jsou tedy víckrát u jednoho produktu. To se dělá pomocí toho zavináč position. A to je zatím asi všechno, co jsme tak nějak probrali. Tak, teďka pojďme na parametry. A nebojte se, po parametrech dáme přestávku. Jo? Pojďme si teďka vytvořit třeba další parametr. Já se tady podívám, co bych vám ukázal. Jo. Já se jdu podívat do toho našeho projektu. Jaký tam mám parametry? Já většinou, nebo dost často se přiznám, chodím do stránky elementy a tam se jdu vždycky kouknout, co je, jaký třeba tam mám parametry k dispozici v tuto chvíli. Takže já jdu do stránky elementy a teď si vyfiltruju, co mám pod param. Ještě na vysvětlenou, já tady mám nějaké elementy, které jsou ze vstupního feedu. Já mám na vstupu specifikaci Mergado XML a tam je ta syntaxe, že parametry jsou pod name a value. A tenhle projekt vlastně mi převádí tu specifikaci Mergado XML na heurékovskou specifikaci a proto mi převodník formátu vytvořil ty správné názvy elementů, jak to používá Heuréka u parametru. Jo? Když se podíváme tady do specifikace, rozklikneme si param, tak Heuréka používá to názvosloví, že název parametru je v param name, hodnota je ve val. Takže já v podstatě tady vidím, toto jsou vstupní data a tohle jsou jakoby ty výstupní. Když se podívám, kliknu dovnitř do param name, abych viděl, jaký tam mám teda ty parametry, tak vidím, že tam mám materiál a objem. Ale nemám tam barvu. Pojďme si tam přidat parametr s barvou. Jak na to? Já vlastně musím vytvořit další hodnotu v tom paramname. Jo? Potřebuji tam přidat další hodnotu. No a to se dělá přes to pravidlo přidat hodnotu
vícenásobného elementu. Ono tady ani tak není vícenásobný element, jako je tam prostě, no jak to popsat, je tam víc hodnot a já chci přidat jakoby další hodnotu. Momentík, já se ještě podívám, co tam budeme ukazovat dalšího. Teď se nedívejte, já se tady jenom podívám ještě na ty moje ukázky. Tak, no, a teďka se omlouvám, řekl jsem to trošku nepřesně. V Mergádu dvojce, zapomeňte, že jsem vám říkal něco o tom vícenásobným, jako přidat hodnotu vícenásobného elementu. Mergádo dvojce jsme tak nějak chtěli, abyste pro práci s parametry používali pravidlo nastavit parametry produktů. Obdobně potom s dopravou bychom byli rádi, kdybyste primárně pracovali s pravidlem typu nastavení ceny dopravy. A samozřejmě je tam i možnost pracovat s těmi elementy pomocí přepisovacích pravidel nebo různých jiných pravidel, ale usnadníte si život, když budete používat ty pravidla jako k tomu určený. Takže pojďme si přidat další parametr s barvou. Je to vlastně strašně jednoduchý. Já si tady dám, že přidání parametru barva. Zase pro zjednodušení to dám ke všem produktům a zvolím tady právě ten typ nastavit parametry produktů, protože tím se nejsnáz přidávají parametry. Dám teda výběr všechny produkty. A jak to teďka funguje? No, jednoduše tady si napíšu název toho parametru a semka můžu napsat hodnoty a mně se vytvoří vlastně ke všem produktům z tohohle výběru se mi přidá další parametr s názvem barva a tady by byly jeho hodnoty. No a teďka, kdyby měly mít všechny produkty stejnou barvu, tak klidně tam můžu takhle napsat natvrdo, všechny produkty mají černou barvu. V životě to ale tak není, že jo? Ve feedu, když tam budu mít 20 000 produktů, tak nebudou to asi všechny černé produkty. Tak já bych tam potřeboval nastavit různou barvu k různým produktům. A to můžete udělat vícero způsoby. Jedna z možností, co tady v tom políčku hodnota lze zapisovat, tak tady je možný použít proměnou, nebo dokonce se můžete tam použít cestu k nějakému jinému elementu. A pokud bych měl třeba nachystaný, třeba bych si vytvořil novou proměnou, že bych si z elementu s popisem produktu vytáhl barvu, jo, třeba by v description bylo někde napsáno barva je dvojtečka, tak já bych si to mohl vytáhnout do takzvané proměnné. Nebudu to teďka ukazovat, to už buď znáte, nebo to nechme na jiné školení, ale mohla by tady v tom projektu existovat proměna třeba barva získaná z popisu. Zapisuje se to takhle. Pokud by v tom projektu ta proměna existovala, tak by mi to zezelenalo. A vlastně každému produktu by se nastavila ta jeho barva, protože v té proměně by byla vlastně proměnlivá hodnota a byly by tam různé barvy. Tak to berte jenom jako, že jedna z možností. Jo? Jedna možnost je natvrdo hodnota, druhá možnost je, že tam dám proměnou. Pak bych tam mohl napsat třeba, pokud bych tam měl nějaký pomocný element, který by třeba, třeba bych měl nějaký speciální feed a bylo by tam napsáno, počkejte, můžu tady totiž zapsat i cestu k elementu, já vám to chci ukázat, jak by to vypadalo. Třeba bych tam měl element s názvem barvy, pod ním subelement bundy a tam by byla nějaká hodnota. Tak já vám chci jenom říct, že tady můžete zapisovat vlastně tu cestu k elementu. Jo, kdyby to u nějakého elementu bylo, tak klidně sem pište cestu k elementu. A poslední možnost je, aspoň teda z mýho pohledu, možná existuje ještě něco, co teďka mě nenapadá, ale můžete si tady dát jenom nějakou inicializační hodnotu, kterou potom přepíšete jiným typem pravidla, který by se vám jako víc hodil a víc líbil. Takže já tady můžu klidně napsat, něco, nějaký text
a přepíšu ho dalšími pravidly, které už jsou typu třeba nastavení hodnot podle výběru, nastavení hodnot podle jiných hodnot. Takže já si sem dám nějakou prostě fejkovou hodnotu, která, nebojte, ona nezůstane, jako nepůjde do výstupního feedu. Já ji v zápětí hnedka dalším pravidlem přepíšu. Jo, víte, že pravidla se aplikují z hora dolů, takže pod to přidám další pravidlo a tenhle text si přepíšu. Takže já si to teďka takhle nachystám. Já jsem si vlastně teď jenom přidal parametr barva, ale zatím žádný hodnoty tam naplněný nemám. Takže já si teďka dám nové pravidlo a teď už si nastavím konkrétní barvy. Nastavení konkrétních barev. Protože se mi na to hodí jiný typ pravidla, ať už by to byl třeba import dat, nebo já vám ukážu tohle pravidlo, například hromadné přepisování dle hodnot. A já si můžu tady dát třeba element s názvem produktů. A tady, no, tady je to složitější. V ideálním případě bych se přepnul tady na záložku doprava a parametry. A tady se mi, tady by už byl vidět ten parametr barva, ale on tady ještě není. Je to podle mě taková dočasná chybička, co musím nahlásit našim vývojářům, že podle mě by se tady ten parametr měl objevit. Možná si řeknete, že jsem ještě nepřegeneroval data, že by se tam objevil až po přegenerování, ale já jsem si to zkoušel a ani po přegenerování tam nebyl, takže je to fakt jenom nějaká dočasná, tady dočasný jako nesoulad. Takže aspoň je to pro nás příležitost procvičit se v cestě k elementu a tady si zapíšeme, nebo koukejte, můžem si trošku tady pomoct. Já, když si tady kliknu název toho parametru, tak se mi tady doplnila ta cesta. Ale já potřebuju jednak pracovat s parametrem barva a jednak potřebuju, aby tam byly ty výstupní názvy elementů, to znamená param name a val, tak si to pojďme přepsat, jak bych to tvořil já. Jo? Já chci teďka pracovat tady s těmi hodnotami val, který se nachází pod param. Takže já si tady úplně do začátku napíšu obecnou cestu, že chci pracovat s param val. Ale teďka s jakýma parametrama, jakým parametrům chci nastavit hodnotu? No, k tomu, který se jmenuje barva. Takže tady si vložím upřesňující podmínku a použiju teda název, a ten název, že jo, víte, že je v elementu param name, tady v tom param name, takže já v té podmínce řeknu, pojďme pracovat teďka jenom s tím param podtržítko name, a který se rovná barva. Mám to hotový. To je vlastně celá cesta k tomu elementu s barvou. A tady si předvyplním názvy produktů a řeknu si, tenhle hrnek je modrej, tenhle je zelený, tenhle je bílej. Takže já si vlastně tu inicializační hodnotu teďka přepíšu už na konkrétní barvy, protože tímhle typem pravidla se mi to nastavuje lépe. Jo? Nebo bych mohl využít ještě další typy pravidel. Tak, mám to hotový, dám vytvořit. A jenom taková rychlá kontrola, rychlej check. Aplikuju si pravidla jenom na sledované produkty a zkontroluji si, jestli je to OK. Tak, podíváme se, jak to dopadlo. A tady je vidět, že prvním tím pravidlem jsme si vytvořili hlavně teda název dalšího parametru s nějakou hodnotou testovací, kterou jsme pak následně přepsali na zelená barva. A je to. Takže super, hele, pojďme si dát teďka přestávku. Navrhuji, že se tady sejdeme, pojďme se na takový speciální čas, sejdeme se tady v 11.08 a budeme pokračovat dál. Ukážeme si pak třeba, jak můžeme skopírovat celou strukturu elementů a ukážeme si ještě, jak pracovat s dopravou. Takže přijďte po přestávce za 8 minut sraz tady a budeme pokračovat dál. Já se teďka odmlčím a za 8 minut se zase připojím.
Tak já už jsem zpátky po přestávce. Pojďme pokračovat. Lída měla v chatu zajímavý dotaz a on je i tak nějak logický, že proč nejde vytvářet další parametry přímo ve stránce elementy, že by třeba tam mohlo být tlačítko prostě přidat další hodnotu. To si myslím, jako souhlasím s tím, že by to bylo určitě super a je to jeden z námětů, co naši vývojáři mají, a pevně věřím, že to do budoucna půjde. Takže pak už to nebudete muset dělat takhle přes třeba parametry, ale už rovnou na stránce elementy si vytvoříte další hodnotu. Ale v tuto chvíli to takhle nejde. Tak. Ještě bych vám chtěl ukázat jednu věc, která se týká parametrů. Můžete někdy potřebovat změnit název toho parametru ve smyslu přejmenovat. Například, kdybych měl ten feed, se kterým pracujeme, kdybych ho měl posílat do Mall Marketplace, tak oni tam třeba mají, nemají element s názvem barva, ale mají element s názvem color, jako parametr s názvem color. Tak jenom pojďme si třeba ukázat, jak by se tohle udělalo. A ještě taková kontrola. Budeme pracovat vlastně s hodnotami v tom param name. A pojďme si teďka změnit název, tady to barva, aby tam bylo napsaný color. Můžete to udělat strašně jednoduše pravidlem typu najít a nahradit. Takže já si jdu přidat nové pravidlo. Třeba takto. Typ pravidla zvolím najít a nahradit. A teďka je zapotřebí napsat cestu k tomu elementu. A když se podíváte, pardon, prosíme sdílení obrazovky, je tam prezentace, fakt. Hele, já tady, ono tam je možná nějaký zpoždění, tak poprosím, jestli mi můžete dát vědět do chatu, jestli vidíte už jakoby Mergado. Já tady vidím přímo to, co se sdílí a zobrazuje se mě tady už jako klikání v Mergádu. Tak jestli budete tak hodní, dáte mi vědět do chatu, jestli... Jo, už je to OK, paráda, díky moc, díky. Super. Tak teďka, že jo, abych tady napsal cestu k elementu, tak je to, ta cesta bude tentokrát úplně obyčejná. Vy si dost často můžete tu cestu k elementu skopírovat tady nahoře ze stránky elementy, když se někam proklikáte, tak tady je vidět ta cesta. Takže já si teďka skopíruju jenom tohle. Nebudu tam specifikovat žádnou pozici, nebudu tam specifikovat název, protože já pracuji jako s hodnotami v tom param name, se všema, a všude, kde se nachází barva, tak to všechno chci nahradit za color. Takže takhle jednoduše možná můžete jako si lámat hlavu nad tím, proč ta cesta k elementu je takhle jednoduchá, proč tam není specifikovaný, jako ono to tam asi může být. Můžu tady dát, že chci, mohl bych to udělat takhle, ale je to zbytečný, mohl bych si dát, že param name rovná se barva. Tak jenom jako v tomhle případě mi to nahraď, ale je to zbytečný. To nahrazovací pravidlo prostě prolítne všechny tady ty hodnoty, ne tady ty top 3, ale tyhle. Nahrazovací pravidlo to prolítne a řekne si, je to barva, není. Tak nic nedělám a jdu dál. Je to barva, není, jdu dál. Je to barva, jasný, nahrazuju. Jo? Takže to nahrazovací pravidlo je super v tom, že prolítne všechny ty hodnoty, nemusíte to nějak víc specifikovat a tam, kde se najde to, co chcete nahradit, tak se to nahradí. Takže tolik ukázka, jak přejmenovat třeba nějaký parametr. No a říkám, tohle tady, tohle tam nemusí být, stačí to udělat takhle. A ještě, když jsme u toho nahrazovacího pravidla, já tady mám jeden příklad,
Vteřinku. To ukážu, když tak potom, jestli zbyde čas. Tak jako bych nic neřekl. Pojďme konečně na to, skopírování celé struktury. A můžeme například si tady nasimulovat, že bychom měli ve feedu, třeba na výstupu bychom chtěli mít nějaké informační parametry a do nich si překopírujeme všechny ty naše parametry, co tam máme vytvořené. Protože když si otevřu výstupní data, já to schválně teďka ještě přegeneruju, ať vidíme tu aktuální strukturu. Přegenerovat změny. Tak a já vám chci teď jenom ukázat, jak to aktuálně vypadá v tom našem výstupním feedu. A tady máme jeden parametr s materiálem, další parametr s objemem a další parametr s tou barvou. A dejme tomu, že bychom pro výstup chtěli mít informační parametry, ve kterých to bude vlastně stejný, ale jenom tam budou elementy jako s jinými názvy. Tak pojďme na to. Já si tady jenom v rychlosti vytvořím tři nějaký parametry. Takže na stránce elementy, nebo já jsem klikl tady na to plusko, to vám skočí rovnou na tvorbu nového elementu. Je to tak stěží vidět tam ve spod obrazovky, ale já si tam dám information parameters. Tvořit. Přidal jsem si tady information parameters a když chci přidat zanořený element pod to, tak tady k tomu slouží to plusko. Takže já si přidám zanořený element pod information parameters a to bude information parameter. A teď ještě pod to si chci přidat, řekněme, name a value. Jo? Tak já si zase tady dám plusko, přidám si tam name. A teďka už neklikám na plusko tady, to bych si přidal zanořený pod name, takže já chci ještě přidat to value, bude zanořený pod information parameter, tak já si dám plusko tady. Čili na stejnou úroveň jako to name, tak si přidám ještě value. Tak, vytvořil jsem si takovou speciální strukturu a budu chtít do ní nakopírovat parametry. Dělá se to tak, že použijete pravidlo typu hromadné skopírování hodnot. Kopírujeme si celou strukturu parametrů do informačních parametrů. Tohle je taková trošku ukázka, jak se to dělá u feedů pro ShopTet, tam se dost často řeší ty informační parametry, nebo třeba v Google nákupech máte elementy product detail a to jsou vlastně parametry pro Google a někdy se vám může hodit ze vstupního feedu, kde budou ty parametry v nějakých zvláštních jako názvech, že to třeba neudělá převodník formátu, tak to budete kopírovat ručně, tak ať víte, jak na to. Zvolím typ pravidla hromadné skopírování hodnot. A tady je i vlastně návodný článek, jak kopírovat celou strukturu. Já vám to dám do chatu. Ať na to můžete mrknout. Takže do chatu přikládám odkaz na ten článek. A rovnou to tady ukážeme v praxi. Tady to kopírovací pravidlo možná znáte, že ono umí skopírovat prostě hodnoty z jednoho elementu do druhého. Například budu chtít název produktu skopírovat do product name. Takhle můžu si tady dát kategorii, můžu chtít nakopírovat do kategorii text a tak dále. To je starý známý kopírovací pravidlo. Ale ta jeho nová funkce spočívá v tom, že tam můžeme kopírovat i celou strukturu.
Já samozřejmě tohle tady můžu nechat a teďka začít kopírovat strukturu, ale jenom ať se nám to tady nemotá. Tak, když chci skopírovat strukturu, tak musím... Musím začít tím, že tam bude jeden řádek takový jako inicializační, který tomu pravidlu řekne, hele, připrav se, teďka budeme kopírovat celou strukturu. A začíná to tím, že tam použijeme jakoby ten, jak to nazvat, jakoby ten element na hlavní úrovni té struktury, kterou chceme celou skopírovat. Respektive ten element, který je tam jakoby vícenásobný. Tady vidíte, že vícenásobný je ten param, tak já tam použiju param. A tady na druhé straně si řeknu, že chci to, co je pod tím param, nakopírovat pod ty moje informační parametry a nakopíruju to zase do, dám tam takovou cestu k elementu, aby to vedlo k tomu elementu, který má být vlastně vícenásobný a odpovídat tomu param. Takže já jsem tam z toho důvodu zadal information parameters s vysvítkou information parameter. Takže vlastně na vstupu, nebo řekněme, no na vstupu, mám tam jakoby data ve struktuře, kde je vícenásobný param a chci to dostat do struktury, kde vícenásobný bude information parameter. Jo? Proto jsem to, tohle je vlastně ten inicializační řádek, který mi říká, hej, bacha, on možná ani svým způsobem nic nedělá, protože tohle je jenom obalovací element, je to obálka, co nemá hodnoty, ale je to proto pravidlo, je to nějaký signál, pojďme, jdem kopírovat strukturu. A tady už úplně jednoduše budu kopírovat hodnoty, teda nejdřív si dám názvy, pod tím si dám ty hodnoty. Takže tady na levou stranu jsem si nachystal zbytek té struktury v elementech param, param name, mám názvy parametrů a pod param s vysvítkou val mám hodnoty těch parametrů. Jo? A tady na pravé straně si jenom řeknu, kam chci dát názvy a kam chci dát hodnoty. Takže já chci ty názvy chci dát do information parameters s vysvítkou information parameter s vysvítkou name. Takže zvolím z našeptávače tady tenhle, tuhle cestu. Je to vlastně cesta k elementu. Tady to value je tahle cesta k elementu. A to je vlastně všechno. Tenhle zápis mi překopíruje názvy parametrů do těch názvů pod informační parametry a hodnoty pod hodnoty. Dám vytvořit. Přegenerujeme si data. Můžeme se i podívat, jak by to vypadalo v tom log souboru, ale lépe to bude vidět podle mě na stránce produkty. Já tam skočím rovnou. Hele, jdu si zobrazit produkty, jak to kopírování těch informačních parametrů dopadlo. Když se podíváte na data u tohohle produktu, já si možná vypnu ještě skrytý, ať nevidíte skrytý elementy, no to bude přehlednější. Tak hele, tady mám strukturu těch parametrů, jo? Materiál, porcelán a tak dále. A tady jsem si vytvořil strukturu těch informačních parametrů, kde je vidět, že se mi to tam všechno krásně překopčilo. Takže máme hotovo. Takhle jednoduchý to je. Samozřejmě můžete kopírovat i složitější struktury. Typický příklad je, že chcete právě... No, ještě máme... Ještě vám hodím do chatu odkaz na jeden článek, kde jsme řešili informační parametry pro ShopTet. A... Vteřinku, už to hledám, už to mám. Na našem fóru je takový vlákno, kde jsou popsaný právě parametry pro ShopTet. Oni mají asi tři druhy, jestli se nepletu. Jsou to ty text properties, jsou to pak informační parametry a ještě jsou to klasické parametry, prostě param u variant. Takže mrkněte když tak na tady ten článek a dá se třeba potom kopírovat ty, já nevím, text properties můžete skopírovat do informačních parametrů, nebo obráceně, informační parametry do text properties a tak dál. A na tohle všechno můžete využívat to kopírovací pravidlo.
Kdybyste k tomu měli nějaký dotaz, klidně napište do chatu a já bych vám ukázal další věci. Přešel bych teďka na nastavení ceny dopravy. Ještě počkejte, já se tady koukám. Jo, počkejte, já vám teď ukážu ještě jednu zajímavou věc. Pojďme zpátky tady do toho našeho projektu. Vy byste si teďka možná, a bude to i trošku opakování, trošku možná něco nového, zamyslete se nad tím, jak byste tady přidali další informační parametr. Jak byste to udělali? Chvilku si nad tím popřemýšlejte. My jsme si teď nějaký ty parametry nakopírovali, ale řekněme, že ještě jeden informační parametr tam dodáme, třeba výška. Jo? A když se totiž podíváte na tu strukturu, schválně, jestli to tady ještě mám otevřeno. Ne, než se nad tím zamyslíte, já si ještě aktualizuju ten výstupní feed. Schválně, když dáme jenom spustit export, jestli to tam bude vidět. Minimálně u toho jednoho produktu, na který jsme aplikovali pravidla, tak by to mělo být vidět. Takže teď jsem si dal jenom export a otevřeme strukturu. Tady to je. Tak. A tady je krásně vidět, že mám obálku Information Parameters a pod tím mám jednotlivý bloky, kde je vždycky Information Parameter. A v tom jsou pak ty name a value. Takže jdeme na to, přidáme si tam tu výšku. Nebojte, já už to udělám trošku tak nějak rychleji, vy to už do určité míry znáte, ale já si teď vlastně musím vytvořit tři pravidla. Prvním pravidlem si vlastně vytvořím další blok těch informačních parametrů. Druhým pravidlem si tam vložím název a třetím pravidlem si tam vložím hodnotu. Tak pojďme na to. Abych si vytvořil další blok těch informačních parametrů, tak použiju nejsnažší cesta, mi přijde přidat hodnotu vícenásobného elementu. Přidání dalšího informačního parametru. Já si ten další blok vlastně zinicializuju tím, že si takhle dám jenom tuhle cestu. A nemusím tady zadávat žádnou hodnotu, protože to mi vytvoří tu obálku. Jo? Takže tohle je, já to ještě tady dám, že to bude první pravidlo ze tří, 1/3. Je to nějaká, řekněme, ta obálka. Jo? Nebo je to další blok těch informačních parametrů. Dám to vytvořit. Teď, kdybych přegeneroval data, tak ono to nebude moc vidět, ale představte si to tak, že se mi tady, jako nakonec se mi přidá ještě další information parametr a bude zatím prázdnej. A teďka, když chci do něj dát hodnotu, tak já si přidám další pravidlo. Jo, já to možná udělám duplikací, ať ušetříme čas. Tady si dám zduplikovat. Momentík, já zkusím, abyste viděli víc věcí. Jo, takhle. Zkusím to teďka chvilku nechat takhle. Teďka to bude 2/3. Druhý krok ze tří a bude to název toho informačního parametru. Ty pravidla zvolím jednoduše přepsat. A to přepisovací pravidlo mi tam vytvoří i ten subelement, protože použiju speciální cestu. Jo? Řekli jsme teda, že to bude výška. A teďka, jakou tady zadáme cestu? Použijeme tady trošku takový fígl, že pod tím očekáváme, že tam bude subelement name, takže ta cesta bude vypadat information parameters, information parameter, svislítko name. Tohle, řekněme, základní cesta. Jenže ten information parameter je vícenásobný element. A kdybych tu cestu nechal jenom takhle,
tak mě by se přepsalo vlastně všechno. Tady tomuhle od té cestě odpovídá tahle hodnota, takže já bych materiál přepsal na výška. Téhle cestě odpovídá i tahle hodnota, takže objem bych taky přepsal na výška a tak dál. Takže já teďka musím specifikovat, že chci tu výšku zapsat do toho ještě jakoby neexistujícího name, kde ten name prostě není ještě. Tak já to specifikuju tak, že chci pracovat, tady si dáme složený závorky a řeknu si, že chci pracovat jenom s takovým informačním parametrem, jako s tím blokem, kde to name ještě není. Takže já tady dám name rovná se jenom uvozovky, jakože prázdná hodnota. Jo, name není ještě vytvořený. Možná by se to dalo i... Jo, takhle bych to nechal. Tohle je trošku taková finta, že se odkazuju na subelement, který jako nemá hodnotu, není tam ještě vytvořený, ale já si tím jako přesně určím, že se mi to dá do toho nového bloku, co jsem si vytvořil. Takže dal jsem tam prostě jenom upřesňující podmínku, že to name tam ještě není. Pojďme dál. A teďka poslední krok, třetí ze tří, tak už si vytvoříme hodnotu, například dejme tomu, že všechny produkty budou mít jednu stejnou hodnotu, až si to zjednodušíme. Takže já si tady dám ten poslední krok. A bude to třetí krok a bude to nota. Bude to přepisovací pravidlo. Nejdřív tady schovám tu podmínku, ať vás to nějak neplete. A teď samozřejmě budeme pracovat už s tou hodnotou value. Tohle by byla taková základní cesta. Ale zase, informační parametr je vícenásobný a nechceme nějakou výškou třeba 150 cm přepsat jakoby všechny ty value. Jo? Nechceme přepsat tohle. I ta cesta vede v tuto chvíli k tomuhle elementu. I k tomuhle. Takže my si musíme specifikovat, který to value, pod kterým informačním parametrem teď budeme pracovat. Můžeme to specifikovat, já nevím, pozicí, že to je čtvrtá pozice, ale lepší je specifikovat to třeba tím názvem. A teďka už nemůžeme využít podmínku, že název tam není, protože my jsme si ho v předchozím pravidle vytvořili, ale už se můžeme klidně odkázat na ten název, že název je třeba výška. Jo? Nebo bychom mohli tady použít podmínku, že to value je prázdný. Mohli bychom to udělat i takhle. Value je prázdný. To by určitě fungovalo. Je to podobná finta jak pro ten název, ale já si myslím, že lepší bude už ten název využít. Když už ho tam máme, tak pojďme to specifikovat přesně, že název je výška. A máme to hotový. Zase, kdyby měly ty produkty mít různou výšku, tak už v tom políčku pro hodnotu můžeme buď použít proměnou, nebo si můžeme ještě jiným typem pravidla tu výšku nastavit na základě třeba hodnot v jiným elementu. Jo, to už jsou pak jako další možnosti, jak tu hodnotu nastavit různě. Ale berte to tak, že tyhle tři kroky jsme museli v tuto chvíli vytvořit pro vytvoření parametrů. Ahoj mi tady napovídá v chatu, díky tady za to, že existuje už i vlastně jednodušší způsob a dal tam odkaz na vlákno na fóru, kde to je vysvětleno. Tak to je dobrý, takže se dá ušetřit nějaký krok, jestli to dobře chápu. No, tady vidíte, že můžete udělat jednu věc jako vícero způsoby. Já jsem vám chtěl ukázat jako tyhle tři kroky a to, co Huj vám píše do chatu, tak je ještě jako jednodušší způsob, tak mrkněte na to. Jo? A jo, Huj to poslal jenom mě, tak já si myslím, že to není vyloženě nic jako tajného, tak já vám řeknu, co píše Huj. Moment. Tak, tohle mi napsal Huj, teď jsem ho tady veřejně takhle uveřejnil. A myslím si ale, že to je jako dobrý point. Děkuju moc, že se takhle zapojete do diskuze, ať se všichni
dozvíme, jak udělat nějakou věc lépe. A Zuzka tady má dotaz, jestli bude to pravidlo platit, i když ten element tímto pravidlem vlastně naplníme. Nevím, jestli tomu rozumím dobře, ale asi ano. No, pojďme se konec konců podívat, co se stane, jestli to mám vůbec dobře. Takže pojďme přegenerovat jeden produkt a uvidíme. Tak, mám tady... Tady v tom sledování produktu není vidět to pravidlo, to jedna ze tří, z nějakého důvodu, ono totiž nějak jako neovlivní hodnotou ty data, že ono, to byla jenom ta obálka, která neměla hodnotu, a tady v tom log souboru jsou zapsané jenom pravidla, které nějak mění hodnoty. Takže nemáme tady, není tady vidět to 1/3 pravidlo, ale tady je vidět, že v podstatě na čtvrtou pozici se mi přidalo name je výška, a k té čtvrté pozici tady se pak dala nějaká hodnota. Takže OK. Já se teďka ještě jenom v rychlosti podívám, když jsem si to zkoušel, jestli jsem to řešil stejně v těch už hotových pravidlech. Mám tady 1/3, 2/3, 3/3 a mám to dělaný úplně stejně. Nemám to stejný, tady jsem tu hodnotu přidal rovnou různě k různým produktům. To je to, co jsem vám říkal, že takhle můžete udělat. Hele, ten třetí krok jsem nepoužil pravidlo typu jenom přepsat, který mi neumožňuje nastavit různé hodnoty toho elementu, ale dal jsem tam rovnou hromadné přepisování dle hodnot. A tady vidíte, že to bez problémů funguje. Na základě názvu produktů jsem nastavil už různý výšky a ta cesta k tomu je stejná, jak jsem tam měl já. Jediný rozdíl je, tohle jsem dělal taky já, takže tak, jak moje včerejší já to nastavilo, jediný rozdíl je, že jsem použil jiný typ pravidla, kde se ta cesta k elementu zapisuje prostě tady a rovnou jsem nastavil různou hodnotu k jednotlivým produktům. Takže takhle vidíte rovnou ukázku, jak to udělat ještě jako lépe. Tak jo, teď si myslím, že už jako fakt ty vícenásobné elementy, pozice, různý strukturu, že už to podle mě znáte jako profíci. A pojďme si trošku odpočnout nastavením ceny dopravy. Tam je to podle mě jednoduchý. A úplně poslední věc ještě k... No, já jsem vám neřekl něco u parametrů. V tom pravidle, a týká se totiž i dopravy, proto jsem si na to teďka vzpomněl, v tom pravidle pro vytváření parametrů anebo pro vytváření dopravy je taková zabudovaná nová funkcionalita, která zároveň umí mazat parametry nebo dopravu. A... Tyjo. Hele, Lída tady píše do chatu, že když si refreshne stránku, tak zmizí ty odkazy v chatu. Pokusíme se potom, protože by z toho měl být záznam, tak dáme do komentářů pod to video, který bude pravděpodobně na YouTube, tak tam dáme všechny tady ty odkazy, jo, takže, anebo ti můžu jakýkoliv odkaz poslat, když se ozveš na náš support. Takže koukejte. Teď to berte, že nepřidávám jenom barvu, ale kdybych chtěl přidat víc parametrů, ještě bych chtěl například, já nevím, rozměry, chtěl bych přidat ještě, tady mám tu hmotnost třeba, tak pokud bych to nechal takhle, tak pravidlo bude fungovat tak, že mi smaže existující parametr rozměry anebo smaže hmotnost. Když to zkrátka necháte prázdné, tak to funguje jako mazací pravidlo. Jo? Parametr barva se mi vytvoří a rozměry a hmotnost by se mi smazaly. Tak to jsem chtěl, ať to víte. Předpokládám, že se to brzo objeví pod nějakým tady otazníčkem jako v rámci nápovědy. Tenhle text mi přijde takovej ne úplně vysvětlující. No a teďka pojďme na tu dopravu. Tam funguje totiž stejná věc. Můžete dopravce přidávat i mazat jedním typem pravidla. Takže pojďme na to mrknout.
nastavení dopravy. Je to známé pravidlo nastavení ceny dopravy. A pokud si budu chtít vytvořit nějaký dopravce, Mergado mi už tady našeptává ty jakoby známý dopravce pro ten daný formát. A já tady mám českou heuréku, takže se mi tady našeptávají ti čeští dopravci. Jo? A už tady sázím hodnoty, něco takového. Můžu si tady dát třeba českou poštu. Nevím, kolik to stojí, podle mě už teď to bude tak takovýho. A když bych měl třeba ve vstupních hodnotách nějakého dopravce a nechci ho už dál, nebo třeba pro určitý výběr produktů bych chtěl vymazat dopravce skrz nadrozměrný produkty, když třeba bych měl nějaký hodně těžký produkt a už by to nezvládlo třeba, teď si vymyslím, no, DPDčko. Není to nic proti tomu dopravci, berte to jako teoretický příklad. A měl bych tady výběr produktů, kde hmotnost je třeba větší než 10 kg, jo? A chtěl bych tam odmazat některý dopravce, tak bych tam ty dopravce takhle nachystal, ale nedal bych k ním žádný hodnoty. A Mergado při zpracování toho pravidla vlastně smaže toho dopravce pro daný výběr. Takže pro ty těžký produkty například by mi tam nechalo PPLko a českou poštu, balík do ruky, DPDčko by smazalo. To je vlastně všechno. No ale teďka vám ukážu ještě jednu věc. No, k té dopravě asi toho víc není potřeba řešit, ale můžu vám tady ukázat, jak smazat nějakého dopravce ve specifickém případě. Já jsem si to už nachystal, takže ať vás nezdržuju, zase se přepnu do druhého projektu. A tady to bude, tady ta doprava. Hele, já jsem teďka, tak omlouvám se, není to ten projekt, který hledám. Já jsem si v českém projektu přidal nějaký dopravce, včetně České pošty. A výstupní feed jsem použil pro další projekt, kde jsem to převedl na slovenskou heuréku. Já to tady mám nachystaný. Čili na vstupu mám jakoby český data, český dopravce. Když se tady podíváme, jak to vypadá, tak já tady mám pod tím elementem delivery, tak tam mám PPLko, DPDčko a mám tady právě českou poštu. A když tenhle feed překlopím na slovenskou heuréku, tak já bych se potřeboval té české pošty zbavit. Že jo? To není na slovenské heuréce, to není podporovaný dopravce. Já už tady mám i nachystanou specifikaci slovenské heuréky a ona tam má pochopitelně slovenskou poštu. Jo? Českou nezná. Tak co teďka s tím? No, možná byste si řekli, pojďme teda použít to pravidlo na nastavení dopravy, ve kterým si smažeme... teď nemůžu najít ten projekt... Víte, já si teď udělám trošku pořádek. Tak ještě jednou. Skočím do toho slovenského projektu a když se tam podíváte do pravidla typu nastavení dopravy, tak bohužel tam ten slovenský dopravce není našeptaný. To pravidlo je hold takhle udělaný, že máte tam jenom ty podporovaný dopravce pro daný formát a tady prostě není tam ten český, není tam ta česká pošta. Takže tady nemůžeme vlastně použít tu fintu, že pravidlo umí vymazat dopravce. Možná do budoucna to půjde, že tady nebude select box, ale bude možný tam přidat další řádek a vy byste tam jenom zadali to ID dopravce. Tohle mají vývojáři zase jako jeden z námětů. Bylo by to podle mě praktický a suprový, ale když to nejde takhle udělat, tak to musíme udělat hold jakoby manuálně pomocí přepisovacích pravidel, kdy přepíšeme vlastně hodnoty tady v tom kastlíku na prázdné a využijeme to, že Mergado prázdné hodnoty negeneruje do výstupního feedu, takže my potom celý tady ten blok jakoby zrušíme, vymažeme. Jo? Konkrétně teda tenhle blok. A aby jsme to vymazali, tak potřebujeme
tři pravidla. Musíme odmazat, že jo, ten delivery ID musíme vyprázdnit, tady tu cenu pod ním a tu cenu cash on delivery musíme vyprázdnit. Nebudu vás zdržovat, že bych to klikal, mám to nachystaný a vypadalo by to takhle. Jenom si to vlastně vysvětlíme. První krok je, že odstraníme jednu z těch cen. Druhý krok odstraníme druhou cenu a třetí krok až na závěr odstraníme ten název. A proč nejdřív začneme odstraňovat jakoby ty hodnoty, tak tady vidíte vysvětlení. Je to proto, aby jsme mohli v rámci cesty k elementu se vlastně odkázat na toho konkrétního dopravce, u kterého mažeme ty ceny. Takže zase, ta cesta je takhle jednoduchá, odkazujeme se na ceny pod nějakým dopravcem. A protože ten element delivery je vícenásobný, tak musíme říct, pod kterým z těch delivery chceme smazat cenu. To, že ji smažeme, uděláme tak, že necháme prázdný tady ten, jak se tomu řekne, textový blok nebo text areu, necháme prázdné tady to pole a tím se ta hodnota přepíše na prázdnou. Takže specifikovali jsme akorát, že chceme pracovat s takovými cenami, kde delivery ID je rovno Česká pošta. Jo, tady vidíte, že tady to delivery ID jako Českou poštu jsme použili jako podmínku, která nám upřesní, že se to týká tohodle bloku delivery. Tohodle bloku. Takže vyprázdníme v tuto chvíli delivery price. Ve druhém kroku vyprázdníme ten subelement delivery price COD. Jo? Druhý krok, v podstatě úplně stejná cesta k elementu, jenom jsme tady řekli, že teďka budeme vyprázdňovat to COD, cash on delivery. A poslední závěrečný krok, teď už můžeme smazat název toho dopravce. A tady jsem použil cestu, zase políčko je prázdný, protože chceme to delivery ID vymazat. A tady jsem použil vlastně úplně tu stejnou cestu. Klidně by se tady dala použít i nějaká jiná podmínka, ale tahle mi přijde taková nejjednodušší. Takže ve všech třech krocích jsme měli v těch složených závorkách jakoby tu stejnou cestu, která nám identifikuje, se kterým delivery pracujeme. A akorát tady na závěr, že jo, potřebujeme odmazat hodnotu v tom elementu delivery ID, takže ta cesta vypadá tímto způsobem. Já nevím, možná poprosím, jestli můžete dát vědět do chatu, jestli to je srozumitelný. Jestli tu cestu k elementu vlastně chápete, že jenom jako upřesňujeme občas, když je ten element vícenásobný, tak musíme upřesnit, s kterým z nich pracujeme. Kdyby to tady totiž nebylo, tak pracujeme se všema delivery ID pod delivery. Prostě kdybych tam neupřesnil, se kterým pracuju, tak bych řešil tenhle, tenhle a zároveň i tenhle element. Napište mi někdo do chatu něco takového pozbudivého, že to není tak složitý, jak to vypadá. Ale myslím, že po dnešku už to ani nevypadá složitě, že ne? Tak já už tady mám jenom pár věcí. A konkrétně to jsou už jenom takové jako drobnosti nebo vychytávky. Teřinku, já se tady podívám do podkladů. Tak, Marta píše, není to tak složité, jen budeme chvíli brblat, než se to naučíme. Hele, souhlasím, máš pravdu. Ono, já sám jsem na tom byl stejně jak někteří z vás, že jsem, že jo, v jeden moment to bylo pro mě nový, musel jsem se nějak s tím seznámit a mně se to prostě ze začátku moc jsem nevěděl, jak psát ty podmínky. Ale teďka jako musím říct, že když se jako koukáte na strukturu toho feedu, tak tam je právě hezky vidět, jak tu podmínku sestavit. Mně jako v dnešní době můžu říct, že mě hodně pomáhá, i když třeba v rámci technické podpory řešíme nějaký jako jiný feedy, hodně složitý, kde jsou varianty, je tam třeba 50 variant, pod variantama jsou nějaký price listy, jako ceníky, tak někdy ta struktura vypadá složitě a o to je důležitější se na ní nějak jako nakouknout, třeba si ten feed stáhnout, otevřít si ho v nějakým
textovým editoru a podívat se dovnitř, abyste viděli, jak moc to zanoření tam je, který element je vícenásobný a tím pádem ho musíme nějak jako zacílit a pak je to easy. A děkuju Peťovi za pochvalu a Ondra říká, že to chce praxi, což přesně tak, souhlasím. A teď si pojďme dát něco praktického a je to fakt taková jako parádička, možná někteří, co mě znáte, víte, že mám rád regulární výrazy, tak si pojďme udělat, jenom ať jako víte ty možnosti, co to Mergado 2 všechno přináší, tak pojďme si třeba doplnit, jak jsme tam měli ty dárky, jo? Já tohle ať nezdržuju, protože čas se nám chýlí ke konci, tak já vám to rovnou ukážu, že si třeba můžeme doplnit na začátek všech dárků nějaké třeba slovo, nebo ukážu vám, co myslím na praktickým příkladu. Tak a já tady mám ukázky. Týká se to pravidla najít a nahradit. Jak jsem říkal, to pravidlo je super v tom, že prochází ty hodnoty vícenásobního elementu. A mám tady... Hele, měli jsme tam teda ty dárky, element gift, a bylo jich tam víc. A když budeme chtít doplnit třeba nějaký klíčový slovo na začátek všem dárkům, já to ukážu nejdřív takhle, budeme tam chtít přidat nějaký slovo, tak vy vlastně nepotřebujete pravidlo typu přepsat a nějak tam řešit ty pozice. Vy můžete pomocí regulárních výrazů vlastně vzít celou tu hodnotu, já ten regulární výraz vysvětlím, to tečka hvězdička znamená vem mi, jako zachyť mi cokoliv. Jo, regulární výrazy se používají pro specifické vyhledávání v textu, takže já teďka v elementu gift chci vyhledat vlastně všechno, co tam je, to udělám tím tečka hvězdička. Když si to dám do kulatých závorek, tak se na to budu moct odkazovat takzvanou zpětnou referencí. Ta syntaxe je, že dám jenom zpětný lomítko 1, se odkazuju na tady tu první skupinu, která se mi najde. A tady jsem použil jenom začátky pro začátek a konec řetězce, který tam jsou jako nutný, aby se mi vlastně vzalo od začátku až do konce v hodnotě toho elementu chci vzít úplně všechno a s tím pracovat. No a tady jsem třeba chtěl dát na začátek slovo extra, takže já jsem vlastně univerzálně tímhle pravidlem postupně vyhledával hodnoty všech těch dárků a vkládal jsem předně slovíčko extra a za to se pak vložila ta hodnota. Takže i tímhle způsobem můžete editovat nějaké hodnoty. Tenhle příklad tady dávám z toho důvodu, protože zrovna včera jsme v rámci technické podpory řešili takovou věc, že jeden zákazník měl související produkty ve feedu u Shoptetu a tam je nějaký jako třeba related files a pod tím je kód, element, co jde. A ten kód tam byl třeba 15krát. A on potřeboval všem těm kódům na začátek dát ještě třeba ID produktů. A prostě nevěděl, jak na to, tak my jsme mu poradili tady tu věc, že si univerzálně vyhledal všechny ty kódy. On by měl třeba strukturu related files s vyslídkou kód. Tímhle způsobem by vlastně vždycky vyhledal hodnotu a mohl by si tam dát třeba i klidně hodnotu z nějakého jiného elementu. Já nevím, on tam myslím chtěl item ID a za to by si dal zpětnou referenci. Takže on si jenom doplnil k těm kódům ještě třeba nějaký IDčko na začátek k těm hodnotám a prostě easy. Jedním pravidlem, jedním řádkem, zdánlivě jako složitá věc. Takže dají se dělat prostě i takové vychytávky. A protože z toho bude pravděpodobně teda záznam, tak já si tady dovolím ještě do chatu hodit takový jako slavný vlákno, jak pracovat s těmi regulárními výrazy. Tam je jejich základní přehled. Tak a poslední věc, ukázka toho zavináč value, případně ještě import dat. No, kdybyste chtěli, ještě vteřinku,
jenom jsem zapomněl dodělat tady ten příklad. Já jsem později to pravidlo upravil, že jsem chtěl doplnit slovo na začátku jenom dárkům od druhé a další pozice, tak tady jenom ať víte, že nemusíte vždycky používat operátor rovná se, ale můžete tam klidně dát prostě větší nebo větší rovno, menší a tak dál. U té pozice, někdy se vám to jako může hodit, tak můžete specifikovat pozici pro třeba v tomhle případě druhý a každý další dárek. Kdybych tam měl někde 3 dárky, někde 4, pořád to pravidlo bude fungovat. Jo? Takže nezapomeňte, že u té pozice klidně dejte, pozice je větší než 1, tak to znamená 2, 3, 4 až nekonečno. Tak a... No, někdy se vám může hodit pracovat s hodnotou toho elementu, takže můžeme toho využít, že jsme třeba tady. A do té podmínky můžete dát i víc jako specifikací. Vlastně můžete tam dát víc podmínek. Jak jsem říkal, že do složených závorek píšeme nějaké jako upřesnění, tak se nebojte, když to budete potřebovat, přidat tam víc upřesnění, které jsou spojené logickými operátory AND anebo OR. Takže třeba tady, kdybych chtěl ovlivnit všechny dárky od druhé a další pozice, ale jenom takový, kde hodnota toho dárku obsahuje nějaký slovo, tak já klidně tady můžu dát a současně, tady dám zavináč, zavináč, value, value, a tady můžu dát buď obsahuje, což je klíčový slůvko contains, a teď nějaká hodnota, třeba, že by tam bylo, jak jsme tam měli to 3D brýle, takže by tam bylo slůvko brýle. A já jsem si tady vlastně specifikoval, že budu pracovat jenom s takovými elementy, kde jednak je to druhá a další pozice a současně ještě se musí v hodnotě toho samotného giftu nacházet slůvko brýle. Jo, nebo kdybych chtěl, aby tam nebylo brýle, tak dám not contains. Jo, můžete i takhle. Nebo můžete dát třeba, že to není prázdný, to byste udělali takhle. Zkrátka, můžete to dělat takhle. Případně tam můžete dávat podmínky or, můžete to dávat i do závorek, že byste tam dali současně, a teďka nechci, doufám, že nekecám, že to může takhle být. Tady bych dal třeba or a ještě nějaká další podmínka, zavináč, zavináč, value, třeba, no, tam. Jo, obsahuje nějaký regulární výraz, třeba, že tam bude číselný znak. Můžete dělat takový, jakože úplně, jako hustý podmínky. Tohle berte jako ukázku, jo, nelekejte se toho. Já jsem vám chtěl jenom říct, že do těch složených závorek můžete zapsat víc podmínek oddělených operátory AND nebo OR, a někdy to můžete prostě oroštovat ještě o regulární výrazy, pracovat s hodnotou toho elementu a tak dál. A tohle vám skrývá prostě úplně nekonečné možnosti zacílit přesně nějaký hodnoty elementu. Maruška říká, že teď už to vypadá složitě. Jasně, jdem od tam pryč. Pojďte ještě se, máme asi tak poslední 2 nebo 3 minuty. Jenom jsem vám chtěl ukázat takovou věc, ať se nebojíte tu cestu k elementu používat, i když použijete pravidlo import datového souboru. Tak například tady mám na ukázku, že v párovacím sloupci mám IDčko, prostě podle párovacího sloupce se vyhledají produkty s item ID 10, 9 a tak dál, a budou se jim importovat tady tyhle hodnoty. A vlastně jako název sloupce jsem použil cestu k elementu. Tady je vidět, že jsem tam použil cestu k elementu s barvou. Nebo tady jsem použil cestu k elementu s dopravcem Česká pošta a budu nastavovat jeho ceny. Takže zase, berte to jako ukázku. Když máte pravidlo import datového souboru, tak nejenom, že tady můžete mít obyčejný název elementu, ale tam, kde je to různě zanořený, nebo potřebujete specifikovat cestu k tomu elementu v pomocí těch složených závorek a nějaké podmínky, tak to celý může být jako název toho sloupce. Respektive i musí to tak být, aby to fungovalo. A závěrečná ukázka, že to pravidlo funguje, tak skočím tady do
projektu ukázky. Já jsem si to tady nachystal a nezapomeňte vždycky tu Google tabulku publikovat jako CSVčko, což je tady v tom menu File, Share, Publish to Web. Tam si vyberete, který list chcete publikovat a že to chcete publikovat jako hodnoty oddělený čárkou. A toto je ta URL adresa, kterou pak použijete v importním pravidle. A já to importní pravidlo tady už mám rovnou vytvořený. A kdyby mě ten webinář teďka už jako utnul, tak vám všem moc děkuju za pozornost a loučím se. Ale máme tak pár sekund. Tady je pravidlo import dopravy, kde vlastně jsem jenom zadal tu adresu. A tady já jsem se dával aplikovat na sledované. A tady bude vidět na konci, že jsem tam měl nějaký import produktů. Bude tam taková chybička, já jsem tam měl špatně název parametrů s materiálem, tak jsem to předělal na dopravu, ale jenom vidíte, že to funguje. Zkrátka, funguje to. Takže díky všem za pozornost, používejte Mergado, ať vám slouží a v případě dotazů nás kontaktujte na našem supportu. Mějte se pěkně a někdy příště na viděnou, naslyšenou.